Trenére, ve druhé minutě se vede 1-0, pak chyba gólmana, stejně jako před týdnem v Dobroměřicích, 1-1 a poté po zápase. No, ono těch chyb tam dneska bylo víc, ale úplně hloupých, naivních, dětských. My jsme vůbec ten výkon, abych v první řadě se asi omluvil lidem, kteří dneska na ten fotbal přišli, přišli nám fandit, protože tohle si nezasloužili od všech těch hráčů, kteří tam dneska na place byli, od prvního až po toho posledního náhradníka. Si zaslouží omluvit a tohle už já prostě nechci nikdy tady vidět jako takovýhle výkon, že by se tady opakoval. Bylo to naivní, my jsme fakt dělali strašně hloupý dětský chyby prostě, který já tomu nerozumím do teďka ještě, že se nám tam jako třikrát opakuje jedna situace a my se tří situací dostaneme dva góly vlastně ze stejné situace. Lvosice hráli účelně, jednoduše, čekali prostě dlouhý míče, čekali, kdy to podběhneme nebo kdy prostě se netrefí obránce do balónu a vycházelo jim to prostě a my jsme byli špatní a gratuluju jim k výhře. 6-1, to je Sasanec. To je strašná darda, říkám ještě jednou prostě, že se omlouvám divákům, protože tohle si fakt nezaslouží a věřím a doufám, že tohle už snad tady v životě ani na to fotbale nezažijou. My se musíme teď nějak oklepat, musíme nastartovat, něčím se nastartovat, musíme na to přijít prostě, čím se probrat, aby jsme příští týden v Dušníkách jako předvedli úplně jiný výkon, aby jsme úplně jinak prostě hráli a aby to bylo všechno prostě jiný, protože to bude ještě další derby, další těžký zápas a musíme ty hlavy nějak zvednout, protože jestli tam půjdeme se sklopenýma hlavama, tak to nedopadne dobře. Říkám, tohle už já nechci v životě zažít takovýhle výkon. A možná trošku kacířská myšlenka, na držení míče se nehraje. Ten jsme dneska drželi hodně, ale úplně na prd. Jak jsem říkal, Lvosice hráli prostě účelně, jednoduše, což na nás bohatě stačilo. My jsme dělali dětský naivní chyby a je to asi hezký, že jsme jako drželi míč, ale k ničemu, no. To je úplná pravda. No. My jsme to ještě zkoušeli nějak protočit, nastartovat, ještě prostě ty hráče nějak jako vyburcovat k tomu, ale ono to snad, nechci říct, to nebylo horší ještě, ale bylo to minimálně stejně špatný. Takže proto říkám, že od prvního až po posledního hráče prostě dneska strašná mizérie, strašná.